Да, вот тоже. Какие амаки? Он подсечет живот скончил. Sice byly tlustý a hnusný, ale byly to kiky a maky a než začnu se svou lekcí, tak bych vás všechny poprosila, aby jsme jejich svazek, který už není, uctili minutou ticha. Dedukuju, že minuta má 60 sekund, takže to zkusím odpočítat. Třeba na teď. Ty vole, se soustředím. Jakoby už to bylo hodně, už je to hotový. Díky, zatleskejme, díky.